Čus lidi, já vidíte u nového videjka ze hry Brawl Stars a dneska si zahrajeme Brawl Stars, ale na jakém účtu jsou? Jsou na účtu ReadyGamerGo a toto je vlastně na YouTube můj čtvrtý kanál, takže pokud chcete americké videa nebo anglické videa bez komentování, tak rozhodně dejte odběr ReadyGamerGo, můžete jít na můj kanál, asi úplně dolů, a tam můžete dát odběr. A teď už se vrhneme na videjko. Jak můžete vědět, dneska je 5.2., kdy to teda točím, nevím, kdy to vyjde. Dneska je víkend a je teda Roborambi, což je skvělý. Kdybych si zabral ten Roborambl v shopu, je tady pěkně zdarma Megabox, takže skvělý. Šestka, oh my god. Jak? OK. Šestka, to může být Brawler nebo Gadget. Chtěl jsem říct, že dneska je to zdarma Megabox jako další lunární gift. A můžete dát like, protože to mě hodně pomůže. A to teda odklikám. Takže Dynamike, Nita, Brock, Ems, Griff, moje srdce buší a Gadget. Ale to je ten, který jsem chtěl na Stu a Breakthrough, takže v čeště videjku bychom si s ním mohli zahrát. Takže i tak skvělý, aspoň jsme z toho Megaboxu něco dostali. Máme tu ještě natykače PowerPointy, takže přemýšlím, jestli mám v té lunární challenge pokračovat, nebo ne. Nevím, když to vyjde. Pokud to vyjde dřív, tak rozhodně mi napište, jestli mám pokračovat, nebo ne. Jak se rozhodnu za sebe. A ještě bych možná pokračoval, no. Stejně jak za 9 gemů si nic nekoupím. Koupím 9 gemů common pin. Ale že bych v té challenge nepokračovala, koupil si common pin. Asi jo. Prostě utrácím a je to Barley takovejhle naštvaný, jak mu úplně lítá ta čepka. Za Barleyho jsem docela nechtěl hrát, to je docela škoda, no ale nevadí. To nebude dobrý Brawler na Roborambl. Odpozdět. Ale zkusíme to, hele. Nic nedáme za zkoušku. Nebude to dobrý Brawler na toto, ale dostali jsme common pin, takže tradičně si s ním musíme zahrát prostě. Takže asi tak. Napište mi, jestli si taky kupujete tyto common piny, protože já si je kupuju, což asi víte, ve videích a za 9 gemů. Prostě common pin za 9 gemů. To je hodně výhodný. Možná kdyby to bylo za 2 gemy, tak by to bylo ještě levnější, no ale nevadí. Wave 3. Tak, zabijeme tady toho robota. Tam je ještě robot, tady ještě robot. Ježišemarja, už se to tu kupí. Já si myslím, že po této hře bych si mohl změnit Brawlera. Dodržel jsem tradici, zahrál jsem si s novým pinem. Co bych to byl za gamera, kdybych si nehrál s novou věcí? Je tu boss. Ježiši, ta ultimátka Griffova nehytla ani jedna karta bosse. No tak to je teda super. Je, ne. Okej. Zabili jsme velkýho robota, teď už bychom to mohli těch 40 sekund udržet. A hej, jedeme na to, no tak, ježiši. Šihodím tu ultimátku, teda gadget. Jo, tak čekejte video s tím gadgetem Breakthrough na Stu a ježiši Maria, to není možné, co se tady děje, potřebujeme healy, kámo. Tak. Okej. Nice, a jedna sekunda, skvělý, dali jsme to. Tak, dodrželi jsme tradici, zahrali jsme si víkendí Game Mode, ano, jednou jsem to porušil, no ale co?
A zahrali jsme si novým pinem Big Dog, který máme dokonce. Takže Penny, Lou a Emska. Skvělý. Je tento Bravo Pass hodně pomalu jako dělám. Takže to asi nestihnu jako dodělat do konce sezóny. A dal bych si asi Griffa. Dodržel jsem tradici, to je to hlavní. Vezmu si Griffa do toho Robo Rumble. A jdeme na to. Okej. Kde je kdo? Minuta a 50 sekund. To bychom mohli dát. Jako. Nice. Ježiši, mě se laguje Wi-Fi. No to je špatný, zase Wi-Fi. Prostě nenajdete youtubera nebo týpka, kterýmu se laguje víc Wi-Fi. To nenajdete. Okay. Ne, laguje se mi Wi-Fi. Big robot incoming. Ježiši, tu ultimátku jsem mohl pošetit toho velkého robota, že jsem to úplně vyplácel, to bude špatný. Ne. Okej. Oh no, on mě zabije. Dobrý. S tím to dáváme u sebe. Tam jdou už roboti. Ne. Nice. Dáváme to. Challenge hard. Takže už je to těžší, opravdu. Rozhodně odehrávajte víkendní event. Protože se to vyplatí. Za každý win dostanete 100 tokenů, myslím, takže to dobrý. Ještě, že aspoň ty tokeny za to dostanete. Nice. Interesting. OK, dali jsme to. Nice. Takže toto videjko bych tady zakončil hezkou výhrou. Vyhrál jsem to já, Gamers.cz, Zdamido a AK47. Takže dali jsme to, nice. Nice. A jdeme na to teda. A odehrávejte ty tokeny, protože tokeny jsou důležitý. U mě to vypadá, že to zase nedám, no. Co se dá dělat? Jako velmi cool pin na toho Barleyho, mohlo to být ještě horší, třeba našli těch, už tam mám milion, ale velmi cool pin, what was that? Jako velmi cool pin. Napište, ohodnoťte ho v komentářích, ten pin jako velmi super. To bylo teď. Haha, si tady normálně užívám v Training Cave. Oh no. Jak prostě mačkám ten čudlík. Nice. Prostě nic a gamer be like. Yes. Oh no. Yo, my guy, nice. Takže nemůžu projít tady tyto prkno, že? To jsem si nikdy nevšiml. Takže nemůžu projít, že guys? Tady jsou nějaký tikety na zemi. Seberu a budu jediný hráč s tiketama normálně. Rare player. Ještě prostě. Normálně kosím. Jaj, no tak to je přeultimátkováno. Ale asi tak, pin na Barleyho podle mě 8 z 10 a zahrali jsme si Robo Rumble, takže toto videjko bych tady asi ukončil.
A zatím se mějte a ustrácím hlas. Gamers.cz se odhlašuje a čau čau.